Zdravím, já jsem Super Kravaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes vám chci přiblížit devítkový japonský stíhač tanků ze stromu s názvem Hori 1. Když se podíváme do té japonské vývojové větve, tak vidíte, že začíná to všechno od týru 5, to znamená Honi 3, zakončeno Hori 3. Takže trojka na začátku, trojka na konci, nás zajímá ale Hori 1, což je týr 9. Potřebujeme pásy na to, aby jsme všechno uvezli? Odpověď je, nepotřebujeme. To znamená, teoreticky si můžete ušetřit 25 000 expů na to, abyste uvezli všechno, co potřebujete a nějaké to vybavení navíc. Tak to je první potěšující zpráva. Pak tady máme dva motory, jeden devítkový, jeden desítkový, je tam nějakých 50 koní nárůst navíc výkonu, no a stojí to 51 000 expů. Takže pokud se nebudete zastavovat u týru 9 a pokud nemáte nějaký nějakou obsesy jako já, že musíte mít všechny tanky v elitním stavu a musíte na nich mít polovní vylepšení, tak v tom případě 51 000 expů byste mohli asi dát na vyexpení Hori 3 nebo otevření Hori 3. Samozřejmě pokud máte ještě turbo na tom stroji, tím lépe a tím se vám ten motor bude zdát zbytečný, nebo on se nebude zdát, on bude. Ale samozřejmě těch 50 koníků navíc vždycky je dobré mít, nebo než nemít. Takže jenom tak, no a desítkové rádio, to už pravděpodobně, nebo téměř jistotu máte například z Hori 2. Pak jsou tady dva kanony, stejně potřebujete ten desítkový, topový, protože jinak se nemůžete dostat na tier 10. No a teď jak s tím? Já musím říci, že to základní dělo jako nebylo to zlé, Alpha 500 jako mají i stíhače devítkový topová děla, co dávají menší ránu na výstřel, přesto tomu stroji sluší ta vyšší Alpha. Nicméně to základní dělo je nějak jako použitelné. Škoda, že tier 8 nemá tady tohleto jakoby topové dělo, to 127 mm. To by byla úplně jiná písnička. No ale nedá se nic dělat. Takže vy začínáte s tím 127 mm, budete mít jakoby tak pocit, že vám pořád něco chybí DPMko. To je asi jakoby největší neštěstí pro to dělo, ale celkově jako dá se s tím. Rozumně přes ty násobky určitě. No ale pak přijdete na to 149 mm topové desítkové dělo, co má Alfu 650, což není úplně nejvíce, jsou stroje, které mají rozhodně více, na desítkové dělo určitě. Nicméně Alfa 650 pořád se řadíte mezi to nejlepší na týru 9 mezi stíhači tanků. 290 mm pene se základní municí, to ale patří hned na druhé místo. Vyšší pene už má jenom devítkové STRV, takže penetraci rozhodně Hori 1 má dostatečnou. Pak trošičku zamrzí, že na tom Goldu už jako 325, tam už není moc velký nárůst, takže je to takové jako nejprve vázali je štěstí a pak lehce zklamání. Ale celkově si myslím, že ta penetrace na tomhletom stíhači je v pohodě. I ten Gold, jako je 325, když prostě to neprorvete, no tak radši se otočte a jděte někam jinam. 90 pak máte na hečku, ale hečka jsem nějak asi nepoužil, nebo jednou možná někde nějaký reset, co já vím. Tak, to by byly, řekněme, dobré zprávy. Horší je poškození za minutu. 2516, respektive já se vším, tady mám 3100. No jo, jenže devítkoví stíhači nemají vůbec špatné DPMko, takže vy se řadíte mezi takový jako lehonky podprůměr. Nedá se nic dělat. Chtělo by to o nějakou tu sekundičku rychlejší nabíjení, ale tak už to je. Přesnost 0,34 to není vůbec špatné na devítkový stíhač, čas zaměření 2,6 sekundy vzhledem k té alfě, to se dá asi pochopit. Musím říci, že s tím topovým dělem jsem to začal hrát více jako hevinu. Prostě takové to jako, že vyjedu, postraším nepřítele, on se lekne, dám mu ránu, zajedu, prostě za těch 650 už to píše a vyplatilo se mi to, než někde čekat. Obecně ti japonští stíhači nejsou úplně snajpři, takže spíše dopředu, ale s tím topovým dělem můžete jako už jako dopředu více než s tím základním. No. A pojďme dál. Co vás nepotěší, to je sklopení děla minus 7 stupňů. Je to sice taková ta hrana toho, kdy je to ještě použitelné, ale budete závidět těm kolegům, kteří mají minus 8, minus 9, minus 10, takže
Občas si na to dejte pozor, ale možná, že daleko více limitující bude zdvih děla, 15 stupňů. Odměr děla do stran 10 stupňů, takže takhle, no, také žádná velká hitparáda, ale z osmičky už jste na to zvyklí, nebo musíte se na to určitě zvyknout dávno. Doba nabíjení se zaprosením posádkou, bratr ve zbraně, nabijákem a ventilací je 12.58. Je to takové to zase, když bychom to měli přehodit do výhody, vy víte, že když máte znovu nabito, že jste despotnuti, pokud tedy jste se hned pohnuli někam do křoví nebo prostě někam za skálu nebo co já vím. Alespoň taková výhoda plynoucí z nevýhody. A potom hápka. 1800 není vlastně vůbec špatné číslo, protože jasně nejste tortoise, nejste jaktigr, ale je spousta strojů, co má těch životů méně, takže 1800 je přijatelných, byť samozřejmě, jak říkám, když tu hrají víc vepředu, tak by nějaká ta stovka hápek navíc neuškodila. Pancíř se ještě ukážeme na 3D modelu, píše se tady 245 mm, no, řeknu vám to takhle, Golden vás tady prorvou okolo toho děla, nebo okolo toho gunmantletu, vás tady prorvou, no, pokud má někdo, já nevím, 300 pene, tak jako a více, tak nemá problém. A pak bolest je, vana nebudu říkat, prostě to je standardní weak spot, ale tady tyhle ty plošky po stranách, jo, naklopené, tam vás prorvou také dost často. No, ten pancíř je spíše na střední a větší vzdálenost plus mrskat sebou, jak to jenom jde. Samozřejmě proti nějakým týrům 7-8, to je něco jiného, ale jakmile tam jsou devítky a hlavně desítky, no tak a nějaký stíhači hlavně, to nechcete. To musíte vzít nohy na ramena. Mobilita je obecně špatná, 32 km za hodinu směrem vpřed a nějakých 16 směrem vzad. Já tady díky turbu jedu 36 dopředu a 18 dozadu. To turbo mám tady pro případy, kdy nepotřebuji mít takový jako dohled a celkově jako s tím turbem můžu vám to doporučit, to dělo. To ano, stíhač je v podstatě dělo. Ten stíhač je pak daleko, daleko zábavnější. Otáčení nebude se vám zdát podle replayu nějaké rychlé, ale lidičky, je to pořád mezi 5-6 nejpohyblivějšími devítkovými stíhači. Nezdá se to, myslím z hlediska otáčení, ne z hlediska maximálky. Maskování u takové krabice, upřímně mě to překvapilo a čekal bych, že daleko horší, ale nejsou to tak špatné hodnoty. Dohled 390 metrů, jenom řeknu, nikdo nemá více. Samozřejmě jsou tam stroje, další stíhači, kteří mají stejně, ale nikdo nemá více. Takže 390 metrů si nestěžuji. Já to tady se 100% posádkou bratry ve zbraně ostřížím zrakem a prostorovou představivostí a ventilací, jenom s tímhle bežrádelka, mám na 439 metrů. Což si myslím, že je docela solidní, téměř na hranici vzdálenosti, na kterou můžete někoho spotnout. Ale pokud tam vyměníte to turbo za optiku, tak rázem 483 metrů dohled za pohybu, takže naprostý luxus. Samozřejmě se žrádelkem už to vůbec řešit ani nemusíte. Spotřební doplňky, klasická trojička, znamená opravenecká sada, lékárnička, automatický hasičák. S tím, že já mám spíše u tohle stroje pokažený motor, případně munici. Nemyslím si, že jsem hořel, teď to řeknu a dalších 5 bitev budu hořet, ale zhruba tak to vidím já. Munice máte relativně dostatek, to už musí být jako dlouhá bitva, abyste pak řešili, jakou munici nebo co. Já jsem si to rozdělil 22-15-3, máte základní APčka a prémiová APčka. Neletí to moc rychle, základní 950 metrů za sekundu, prémiová 1150. Cena není vlastně strašná, 5600 kreditů za 650 poškození OK, respektive za 650 poškození základní municí 1885. To je trošičku už horší, asi nebudete úplně rozstřelovat, kde jaký baráček a plůtek, protože jinak pak dáte za munici běžně třeba 30 tisíc a to už se vám asi líbit moc nebude. Teď ještě vybavení. Už jsem tam ukázal, že mám jednu sestavu, takovou řekněme pro případy, že mi nevadí, že ten dohled nemám takový, to znamená nabiják, ventilace a turbo. No a pokud si říkám, že raději ten dohled, tak nabiják v primárním slotu, pak tam mám optiku a ještě k tomu ventilaci. Potom posádka je šestičlenná, no a určitě chcete bratry ve zbraně, určitě chcete opravy, no a ostříží zrak, prostorová představivost, intuice, pochopitelně, raději i to hašení,
Mám tady maskování, mám tady kanonýra, mám tady respektive primární cíl. Všechno se vám bude v podstatě hodit na tomhletom stroji. Ještě se mrkneme na polní vylepšení. Polní vylepšení vidíte, že já ho ještě nemám na max, ale přesto zesílený podvozek, jaksi k zachování rychlosti při překonávání všech typů terénu, úprava paralaxy, minus 3% z velikosti kruhu zaměřovače, potom pravouhlý periskop, plus 2% k dohledu a tady bych nedával nic, respektive na závěr ještě specializace na dohled. Před bitvami se ještě v rámci recenze podíváme na 3D model pancíře tohoto stroje, protože si myslím, že je důležité znát, že je tady nějaký pancíř oproti týru 8. Tak problém je samozřejmě vana, 123-124 mm efektivního pancíře, tady na tom spodku úplně je to ještě méně, takže na to pozor. Ten vršek tady si myslím, že jsem žádnou ránu nedostal, ale zkrátka celý ten podvozek, celý ten pancíř, mezi pásy bych tak řekl, určitě schovat. Tady je to už o něco lepší, vidíte 247 mm, takhle zepředu ty boky 226, 240, dejme tomu, to je fajn, i když mohlo by to být lepší. Pokud ale zajíždíte za barák, tak pozor na to, tady vás nebude problém probít 180 mm. Pokud schováte kompletně všechno a necháte jenom tu nástavbu nebo tu neotočnou věž, tak tady kolem 300 mm, nebo je to zhruba těch 300 mm efektivního armoru, okolo toho dělá ještě více. To znamená, ty 10, 9 by vás tam měli prorážet, pokud nabíjí gold. Ale není to automatické, nepřítel kolikrát dost plaší, dokáže ten pancíř, řekněme, obstát. Ne vždy, ne za jakýkoliv okolností, ale papírák tenhle ten stroj určitě není. Samozřejmě boky jsou směšně papírové 50 mm efektivního pancíře, takže na to se vůbec, ale vůbec nespoléhejte. Pojďme už na bitvy, dáme si hranice říše mapu a desítkový matchmaking, respektive jsou tady osmičky, devítky a desítky. A tenhle ten replay jsem vybral z toho důvodu, že on dobře ukazuje, jak velký je rozdíl mezi pancířem té osmičky a té devítky. U osmičky skutečně ten pancíř marně jsem ho často hledal. Devítka je už něco jiného. Samozřejmě, když vám uvidí na vanu, tak toho příliš neuděláte, ale i na relativně blízkou, nebo ne relativně, i na blízkou vzdálenost uvidíte, že nepřítel, pokud máte možnost schovat ten spodek, takže zkrátka musí s vámi počítat a nebude to mít s vámi jednoduché. Takový ten typický začátek, já tady díky tomu, že nemám úplně sklopení děla, neměl jsem ambici tam naše kolegy podpořit, řekněme, na tom vršku, spíše si počkat na nepřítele, supportit, pokud bude tam nějaký nepřítel dorážet, tak supportit ty naše stroje, tamhle to BZ-176, ten Caliban, případně toho Leoparda 1. Ono to samozřejmě chvilku nějakou potrvá, než to naši tady úspěšně prohrají. Víte, že pravá strana mapy, ta nám celkem padla, tam kromě Projeta snad stejně nikdo nebyl. Jedou tam dvě heviny, ale to je teďka irrelevantní. Máme tam navíc 3 TDčka, hory 2, šipku, hory 3, takže tam bychom měli být pokryti. A já čekám, kdy tady nepřítel pojede. Ono to vypadá jakože nic, jakože na pohodu, že naši jsou tam ve třech, ve čtyřech, zatím tam svítily maximálně 2 TDčka od nepřítele, tam byl ten grill a teď je tam ta TS5-ka. Ale nebojte, ono se za chvilku začnou dít věci. No, netrvalo to ani minutku a půl, dejme tomu, to mohlo trvat. A nepřítel už nám tady zredukoval tanky, je to 0-4, prohráváme dost úspěšně na hápka. A já si trofnu říci, že já bych ani na jednom z těch flanků nebyl nějakým způsobem příliš užitečný. Jak říkám, ze předu, pokud neschováte ten spodek, tak nepřítel si vás dá, navíc to sklopení děla není. Ale tamhle už mám TS5-ku, nebojte, nejsem AFK, kterou bych za chvilku mohl trefovat. 2-7, ideální to není, pokud ale naši ustoupí nějak jako rozumně, tak by to ještě mohlo vyjít. Caliban ten to pochopil pozdě, ale já se připravuji tamhle na grilla. Uvidíte to dělo v akci, každopádně má své limity
Rozhodně nepočítejte s tím, že trefíte všechno, ale za 701 toho grilla to bych si celkem nechal líbit. 310. Víte, že nabijím a ta 32 bohužel... Je otázka, jestli tohle to přisuzovat dělu nebo majiteli stroje, ale nevadí. Ještě tamhle 430 vyjede. Vyjede. Spotnul jsem ještě údese, respektive objevil. A vy v podstatě s tímhle tím strojem i chcete takovouhle záležitost, to znamená, aby na vás najížděli, aby nějakým způsobem na vás dotírali. Vy nejste úplně ten stroj, který by chtěl pušovat. A díky tomu, že já tady mám možnost ty stroje ještě napadnout takhle do boku, tak to také udělám. Bohužel ta 703-2 hitem mě tady dala naštěstí další ranu, už ne. No a teď už je to také o tom poškození za minutu, které samozřejmě není buchví jaké. Tak, budu mít možnost tam střelit někoho. Tady možná chyba, měl jsem to zkusit na tu 2-6-3. Ten weak spot tam přece jenom má, ale šmrdlal sebou dobře. Ale tak fajn, VTčko nám dodělalo to objekta, já tady to TSko plácnu tam jednu za 711, mám nacinkáno skoro 2000, Waffle zase dělá tu svoji práci naprosto skvěle. Já potřebuji si nabít a samozřejmě musím také respektovat to, že naši tam mají problémy vpravo u báze, takže potřebuji tady spíše objevit toho nepřítele, kterému se ale z nějakých záhadných příčin vůbec nechce. Tak je tady 140, ta samozřejmě goldem, když to do mě narve, není problém. Naštěstí netrefil, trefil hlínu, ale už se rozjeli chlapci. 832, krásně by ta 832 byla na ránu, škodovka na ránu. 140 mě cinká, abych potřeboval dodělávat ty tanky. Proto tady dodělám toho čífa. I když se mi to úplně nehodí, protože on neměl moc hápek. Víte, že z toho údese si moc nedělám, snažím se tady do něj drcnout, aby zkrátka do mě nemohl. Objekta jsem nedodělal a nakonec jsem i skončil. Nakonec tam byla ještě jedna rána započítána, každopádně hranice říše, tak je z druhé třídy, mám tady velkou ráži a docela dobrá vizitka pro ty Japonce, hory 1 v mém porádní na prvním místě na poškození, hory 3 na druhém, hory 2 na pátém místě. Bohužel třeba je 7 úplně nám nezahrála. 5225 poškození, 2 kily, 730 base expů, kromě toho ještě 1190 asist, to znamená kombinované poškození za těch 6,5 minuty, téměř 6,5 tisíce. Ještě ale také nesmíme zapomenout na poškození zastavené pancířem, 3480, 10 výstřelů, 10 zásahů a 9 průstřelů. A tím pádem jsem i něco viděl, respektive tady je odměna za plnění misí a akcí, takže když se to odečte, tak cca nějakých 20 000 v plusu, což je pořád OK. Takže vidíte, že není to vůbec jednoduché proti tomu stroji stát, respektive není to automatické, že vás proráželi, tam je skutečně velký skok oproti té osmice, najednou pancíř máte, samozřejmě proti vám je více strojů s lepšími děly, většími penetracemi, přesto ten pancíř může fungovat. Je to takové spíše, jakože jednou vás prorazí 703 dvojka, nevíte jak, pak vás cinkne dvakrát jak pancer. Jo, jsou to takové jako zvláštnosti, nicméně rozhodně s tím pancířem se už počítat dá, což je fajn. A i přesto nic moc DPMko si dokážete nastřílet. Teď bitva číslo 2, určitě poznáváte mapu útesy a osmičky, devítky. Ono to celkem upřímně nehraje až takovou roli, jestli s tím hory 1 potkáte devítky, desítky nebo ty osmičky. Protože třeba takovému Evánkovi, stejně jako desítkovému scoutovi, určitě můžete pustit žilou. A tady se to povedlo. Tyhle ty rány ale jsou čistě o tom, jestli vám přeje RNG. Protože můžete také střílet pětkrát a věřte mi, že i to dělo umí solidně netrefit, když se mu zkrátka nechce nebo nemá svůj den. No, pojďme se věnovat bitvě jako takové. Na pravé straně to naši jako docela dost mocně pušují. Tak jsem si říkal, dobrá, tak tam je to v pohodě, není se čeho bát, jedou tam 4 naše tanky, 2 heaviny, 2 střední tanky,
Dobrá, z nepřátel se tam objevily dva tanky, tři tanky, tak snad tam něco udělají. A ani na tom středu jsem se nějak necítil komfortně, nás je tady dost. Spíše jsem chtěl podpořit ten spodek, kde máme v podstatě jeden střední tank. Takže jedu naspět, vidíte, že žádný rychlík to skutečně to hory jedna není, takže takové tyhle ty přesuny přes půl mapy, přes celou mapu, no není to úplně ideální. A také vidíte, že já nabijím gold, protože tam nás můžou čekat ve větším počtu nepřátelé a třeba nějaké neúplně pěkné tanky, respektive on takový Karner von, když se schová ten spodek a kouká na vás věží, tak tu základní municí také si nemusíte poradit. Byť obecně ta prémiová munice u toho hory 1, ten rozdíl v té penetraci, viděli jste sami, ukazoval jsem v garáži. Ale řekněme, že je to pro nějakou jistotu. Kdybych měl hity na hory 1, tak bych si to ještě rozmyslel, ale vzhledem k tomu, že prémiová jsou i APčka, tak proč ne. No, ten útok vpravo nám absolutně, ale absolutně nevyšel. A teď co s tím? Je to 1-4. Nepřítel v podstatě vyhrál celou tu pravou stranu. Nemáme kopec, naštěstí nepřítel také ne, alespoň zatím. A my jsme tady tak nějak nasáčkovaní na tom středu všichni, ale bohužel ani na tom balkonku, na K4 nebo na K5 tedy, tam nikoho nemáme, bohužel naše jediné TDčko, jak Tiger si řekl, že tam nepojede, což dejme tomu, je to jeho rozhodnutí. Typ 59 a Progetto 46 už nám tady pušují, takže já nebudu na nic čekat, přestanu psát do chatu a mohu tady něco produkovat. Artina, spadne tam ta brambora? Nespadne, protože Burák už se o Artinu postaral. No já jsem si říkal pořád, že tady přece bude nepřítel tlačit, není to možné, aby nás tam nechal takhle vyjíždět a hlavně já se asi budu potřebovat vrátit ty 59, tak tam projel, tak vidíte, že neprojel moc daleko. A já čekám, že nepřítel tady nakonec přijede, protože já jsem se naposledy spotnul na tom středu a o mě tady nikdo neví. Proto jsem sebou také nehýbal, protože jsem usoudil, že když tam stejně vyjedu, tak z toho balkonku na A5 tam na mě někdo bude pálit, ale když vidím, že tady nikdo z nepřátel nejel, tak třeba by tady byla nějaká šance někoho načapat i právě na tom A5 balkonku. No ale nakonec tady Karner von, bohužel já nemám možnost se otočit. No ale dávám mu za 615, on mě cinká, takže já si tady spokojeně opět nabiju. Ale on to dělá rozumně, zajíždí, super Pershing vyjíždí, doufám, že naši mě pokryjí, já jsem ho treknul, dal mi to trošku práci, abych na něj zamířil správně, aby ho treknul správně. Snažím se schovat tady za tu skálu, teď nevím, jestli střílel héčko, je to možné. Karner von mě bohužel tady cinknul, bohužel mě treknul, jsem chtěl říct. A to znamená, že jsem musel použít opravy, nebo musel, no nemusel, ale pro tu situaci to asi bylo lepší. Kobra vyjíždí, snaží se Karner vona dostat, vidíte, že dostává jednu ránu za 400, nejspíš od konveje. Bulldog nám tady, Black Bulldog nám tady skončil, KPZ-ko zničilo nejspíše opět s tím konvejem, bůh ví, kdo tam ještě všechno je. Ale KPZ-ko já vidím a tak toho chci využít. Vidíte, že jako to míření není vůbec dlouhé, pěkná rána za 733. Na to, jakou máte alfu, tak si myslím, že ten kruh vůbec není nějak jako velký, takže doměřit si plně není určitě problém a určitě bych vám to doporučoval. Tak, konvej, pošlu tam tu jednu ránu na těch skoro 500 metrů, bohužel jenom se 494, tak se mi vrátil ten vysoký roll z té předchozí rány. Budu mít šanci ho trefit, bohužel ne. Je otázka, kde je nepřítel, ale vypadá to, že nás takhle objel to, proč je to. Bohužel zachytilo příjezd nepřítele až dost pozdě. Takže já tady čekám. Dávám jednu tomu Ebrovi za 579, super. Hlídám si záda. Burák nemá moc možností, jak pomoci, ale třeba ta kobra by mohla. Nandává to tam. Já tady trefím jednou toho Karner vona za 700, bohužel on mě trefil. Teď tady ještě ten Ebr zezadu. Burák už snad jede, Karner von další ránu mi dal goldem
a já bych ho potřeboval zlikvidovat. Špatná rána, tohle to byla vyloženě ode mě špatná rána. Burák bohužel nejede tak, jak bych potřeboval, ale má asi svých starostí dost. Takže já to otáčím, alespoň se pomstím tomu Carnarvonovi. Bohužel jenom za těch 153 a teď už to asi nestihnu, nebo ano. Snažím se ukázat předkem na nepřítele a tady to už byla docela ode mě marná rána. Takže ani na útesech to vítězství nebylo, ale něco nám to snad ukázalo. Získal jsem tady akorát první značek na děle tankista druhé třídy, opět, je to tak, a velká ráže. 5407 poškození, 3620 base expu, druhý na poškození v té kobře 2402, takže de facto polovinu toho, co já. Tomuhle stroji určitě vyhovuje to, co jsem říkal v té první bitvě, to znamená nepřítel najíždí, ne že vy útočíte, ale nepřítel najíždí, ani ne žádné snajpení moc na dálku, to tomuhle stroji také úplně nesvědčí, ale nad takovou tu menší nebo střední vzdálenost, pokud máte nějakou muldu, nějaký bordel, nějakou mrtvou, za kterou se schovat, tak pak to může být fajn a nepřítel, no bude mu to trošku trvat, než vás pokoří. 1240 asist poškození zastavené pancířem, tentokrát to moc nebylo. Pokud nepřítel není ve stresu, má na ten podvozek možnost vám střílet, ne jako v té první bitvě, kde jsem se trošku schovával úspěšněji, tak pak můžete nacinkat relativně zajímavé poškození. I tak to těm nepřátelům dalo práci. 11 výstřelů, 11 zásahů a 9 průstřelů. Myslím si, že pořád solidní výsledek pro to dělo jako takové. Tentokrát tam bylo nějaké goldění, takže prodělek, ale to je podružné. Pro vás je důležité to, že Hory 1 oproti tomu Hory 2 na týru 8 má už nějaký pancíř. To dělo už dává nějakou solidnější ránu. Nepřítel si na vás jen tak nedovolí, máte nějaký přece jenom respekt od toho nepřítele, zvláště když nějakému stroji v nepřátelském týmu dáte ránu, tak hned ví, že nemá si s vámi jen tak začínat, že ho to bude bolet. Chování děla bych hodnotil celkem v pohodě, na tu alfu si myslím, že je to dobré, ten čas zaměření je super, na druhou stranu ta doba nabíjení by mohla být kratší, ale to je otázka. Možná spíše bych to vyměnil za vyšší penetraci na goldu. Pancíř nějaký je, ale ten spodek nutně schovat, plus samozřejmě máte tam nějaké weak spoty, ale s tím už musíte prostě počítat. Ty desítky tam vás budou spamovat goldem, na to si budete muset hold zvyknout. Za mě po té skvělé sedmičce, bídné osmičce na mě čekala devítka, která si myslím, že je docela v pohodě. Není to určitě nějaký super duper stroj nebo stíhač tanků, jsou tady určitě lepší devítky. Nicméně tenhle ten stroj nebude asi miláček davu, ale pokud vám nevadí ty bezvěžové stroje, tak proč ne? Je to zase takové nějaké jako osvěžení oproti tomu, co jsme tady vydávali roky, tak je tady něco, co zase se trošičku vymyká. Pokud nepočítám tedy německé stíhače bezvěžové, tak je to samozřejmě tomu relativně dost podobné. To je všechno, napište do komentářů, co vy a japonské stíhače tanků, co vy a Hory 1 konkrétně. Za mě je to story, který si své odvede, můžete mít i pěkné docela hry a pokud nebude to nějaká úplně rychlá hra, kde vás nepřítel totálně přejede, nebo vy přejedete nepřítele, ale přijede si pro vás, bude vás chtít nějak dostat, tak pak nastupuje Hory 1 a jeho kvality. Myslím si, že všechno je jasné, díky moc za pozornost, pokud se vám recenze zamluvila, pokud pro vás byla užitečná, budu rád, kdy dáte like, nebo dáte odběr mému kanálu, ideálně se zvonkem, případně můžete zvýraznit svůj komentář pod každým videem pomocí takzvaného superdíku, což je to srdíčko dole pod videem, vpravo otlačíte k like a nebo dislike. To je vše, díky moc, mějte se, já se budu těšit u dalších recenzí, případně replayů či návodu z vodka.